Dobrý den, dámy a pánové, já vás vítám u dalšího videa a listček. Moje jméno je Honza Březina a dneska tady máme recenzi produktu, který se jmenuje MX Brio a je od Logitechů, respektive, ano, Logitechů. Oni mají dvě značky, Logi a Logitech, tak tohle je od Logitechů. No a je to 4 webkamera. webkamerka. Možná se ptáte, proč v dnešní době používat 4K webkamerku, když kameru máme úplně všude. Kameru má Mac, kameru má iPad, kameru má iPhone a iPhone se dokonce dá používat jako bezdrátová kamera. Konec konců Logitech sám vyrábí takový šikovný držáček, kterým si přichytíte ten iPhone nahoru na Maca a buď bezdrátově nebo drátově ho použijete jako lepší webkameru. A tudíž jako logická otázka je, k čemu takovýhle řešení? Hele, já jsem se k tomu dostal takovou jako oklikou. Tím, že hodně cestuju a hodně cestuju s iPadem, což zná iPad only, tak jsem narazil na zásadní problém v tom, že kamerka u iPadu Pro, ta vnitřní, protože tu vnější nemůžete logicky použít, opravdu není dobrá. A ještě je ze strany, takže když děláte videohovor nebo když něco live streamujete, tak vlastně nevíte, jestli se máte koukat do strany, anebo jestli se máte koukat na ten obsah, na toho, s kým mluvíte. A je to takový jako nepříjemný. A kdykoliv jsem se snažil kombinovat iPhone jako webkamerku s iPadem a iPadovými aplikacemi, tak to bylo peklo. Někdy to nefungovalo vůbec, někdy to fungovalo nestabilně, někdy to fungovalo ano, chvilku ne a podobně. No nebylo to dobrý. No a co víc, a my jsme se pak rozhodli tady s Kamilem, že budeme streamovat pomocí tady těch šikovných krabiček od jola. Tohle je YOLO Box a máme teď už i YOLO Box Ultra, který to umí ve 4K. A to jsou zařízení, který přes USB-C právě umějí připojit kamerku. A když už můžete streamovat ve 4K, tak by to přece chtělo mít ten obraz ve 4K. No a hledáte řešení, který bude co možná nejkompaktnější a nejšikovnější a zároveň ten obraz bude k něčemu vypadat. No a touhletou cestou, touhletou úvahou jsem se dostal právě k MX Brio. Bacha, existuje několik různých kamerek, které se jmenují MX Brio něco. Takže my se bavíme o té nejnovější, která je 4K neboli Ultra HD. A je to tato krásná mrška. Není to úplně malý zařízení, takže musíte zvážit, jestli těch asi 175 gramů, nebo kolik to váží, se vám chce nebo nechce tahat. Ale už konstrukce samotná je strašně hezky udělaná. Máte tady velký objektiv. Zepředu je poctivý sklo a ne plást. Je tady mechanická krytka, zavřeno, otevřeno. Takže pokud jako trpíte tím paranoidním pocitem, že vás někdo sleduje, nebo pokud uprostřed třeba konference callu s kolegama ze zahraničí se nutně potřebujete podrbat na nevhodných místech a chcete mít absolutní jistotu, že to neuvidí generální ředitel, tak mechanika je mechanika. Za to bych dal ruku do ohně. Cokoliv, co je elektronický, může selhat. V okamžiku, kdy tady zavřete ty dvě lamely, tak máte absolutní jistotu, že nikdo nic nevidí. To je dobrý. Takže máme tohle, máme slušnou optiku a zatím je 8 megapixlový čip od Sony, který je velký, takže nejenže má 4K, ale ještě umožňuje digitální zoom. Oni tady uvádějí, že nejširší zorný úhel je 90 stupňů, což je docela hodně na, na běžný promítání. Ale vzhledem k tomu, že ta kamerka umí i takový ten režim, kdy ji naklopíte dolů a ona ukazuje, co máte na stole, tak tam těch 90 stupňů je fakt příjemných. A pak tam mají, abych nekecal, 78 a 65 stupňů. Takže to jsou vlastně tři ohniská, byť se to dělá digitálně, ale ten čip má tak velký rozlišení, že jste v pohodě, který máte k dispozici. Jo. Zároveň jsou tady dva vestavěné mikrofony, takže pokud chcete dobrý zvuk, tak můžete využít tady toho. A zároveň je tam procesor a je tam optimalizace obrazu, takže je tam třeba automatický HDR, -ko, je tam automatický ostření, je tam automatický vylepšování portrétu. Jo? A je tam spousta takových vychytávek, který vás udělají krásnějšími, pokud chcete být krásnější, anebo vám umožňují velmi přesně nastavit, jak se ta kamera bude chovat. Tady máme takový limit, který je pro mě trošku omezující a musím na něj myslet. Ta kamerka oficiálně podporuje Windows a Maca, takže když ji připojíte k Mekovi, tak tam máte speciální aplikaci od odložitechu, kde nastavíte všechny parametry. Za chvilku si to ukážeme. Dobrá zpráva je, že ty parametry se uloží do té kamerky, takže když tu kamerku připojím k iPadu, kde ta jejich aplikace neexistuje, tak některé parametry si pamatuje, protože je má uložené z té Mekovské aplikace. Takže třeba to přepínání ohniska se ukládá do té kamerky a máte to vyřešené. Takže na meku si jednou zvolíte ohnisko a pak to můžete používat s iPadem a nemusíte tahat meka. Dobrá zpráva. Za mě, kdyby to tady šlo volit jako mechanicky, tak by to bylo ještě lepší. Taková malá nápověda pro Logitech, kdyby připravovali novou verzi. Bohužel věci jako třeba nastavení expozice, si ta kamerka nepamatuje, no protože logicky ji přenášíte mezi různýma prostředíma, tak prostě Logitech očekává, že si to vždycky nastavíte správně, což v kombinaci s iPadem nebo třeba s Yoloboxem prostě nenastavíte, protože tam tu apku nemáte. Takže tam to běží s těma automatickýma nastaveníma, tak jak je to nastavený továrně, ale můžu zodpovědně říct, že pořád ten obraz je výrazně lepší, než když použijete to ve řešení. Co je na té kamerce zajímavé, je to uchycení. Tady ta komplexní noha, bych to tak jako nazval, která má několik částí, které se takhle jako vyklápějí. Jedna možnost, kterou máte, je, že tohle takhle úplně sundáte a tady je závit a dáte si to prostě na nějaký svůj stativek, pokud chcete. Druhá možnost, že to tady takhle magneticky chytíte, tohle otočíte takhle dozadu a vlastně ji dáte takhle na ležato. A můžete ji pořád natáčet, můžete ji naklápět dopředu, dozadu, rotovat tak, jak potřebujete. Druhá možnost je, že ji takhle vyklopíte, tohle celý otočíte a, a získáte takovýhle kompaktní řešení. A nebo když to chcete chytit na nějaký monitor, tak tohle vyklopíte a tady ze zadu je přísavka, tu můžete normálně vomejt vodou, když se vám na ní nachytá práh a použijete to takhle a tady vlastně máte různou šířku podle toho, na co to chytáte. Takže i když máte velmi tenký Macbook, tak já pořád to můžu tady takhle chytit a teď si to tady vzadu přimáčknu, aby se to chytlo tou přísavkou. A drží to velmi, velmi dobře. No a když budete mít tlustý monitor, tak pořád můžete tou zadní nohou posunout tak, jak potřebujete. Takže to umístíte prakticky kamkoliv. A pořád platí to, že tady máte ten výklopný režim, když chcete ukázat něco, co tady máte před monitorem, stejně tak, jako to umí ten iPhone. Jo, tam ta e, motivace a ta inspirace byla zcela jasná. Takže já si takhle sklopím, připojím si tady USB-C kabel, narovnám si to, spustíme aplikaci, která se jmenuje Logitech G Hub, kterou jde ovládat spoustu příslušenství od Logitechu, nejen kamerku, a objeví se nám tady MX Brio, tak ho otevřeme a Brio nastartuje a už jsme tady. Vidíte, že jsem experimentoval s ruční expozicí, jestli by se mi přece jenom jako nepřenesla do toho jiného zařízení. Takže v tomhle okamžiku ta kamerka ukazuje slušný nesmysly. V okamžiku, kdy půjdu do expozice a zapnu automatickou expozici, tak už jsme se srovnali a když tady vypnu kompenzaci expozice, tak už to začíná vypadat docela dobře. Pojďme to projít celý, co to umí. Je tady ořez, kde zapínáte, vypínáte, jestli funguje ten show Mode, což je ta varianta, kdy to sklopíte dolů a on vám ukáže ten obraz a zrcadlo v jeho otočí. Takže jste tam viděli tu změnu. Máme tady ty tři zorný úhly, což znamená 65 stupňů, což je nejvíc zazumovaná varianta. Pak tady máme 78 stupňů, už jsou vidět kačenky anebo 90 stupňů a je vidět kompletní bordel v našem studiu. Kamile, já ti říkal, že tady máme uklidit. A můžete ještě používat digitální zoom, kde si můžete takhle přizumovat, jak potřebujete. A nebo můžete využít toho, že tady máte posun. Což zase není fyzický hejbání tou kamerkou, ale je to hejbání s tím výřezem na tom čipu. Takže s tímhle tím si můžete krásně hrát podle toho, jak potřebujete. Potom tady máme ovládání expozice, která může být automatická a vy ji můžete kompenzovat a nebo ji dokonce můžete dělat ručně. A v takovém případě tady opravdu nastavujete expoziční čas a nastavujete ISO. Clona je logicky fixní, to by nás tady u toho nijak dramaticky nepřekvapilo. Ta kamerka podporuje buď 4K při 30 snímcích za sekundu, anebo Full HD při 60 snímcích za sekundu, takže na tohle trošičku musíte myslet při tom nastavování času. Jinak ten obraz nebude plynulý, když si tam dáte třeba 20 nebo něco podobného. Jo. Kompenzace špatného osvětlení a vlastně kompenzuje takové ty různé odlesky a podobné věci, co kolem vás mohou být. A je tady automatické HDR, které můžete zapnout a vypnout. A když ho zapnete, tak vám to takhle hezky prosvětluje stíny. To je velmi častý problém v okamžiku, kde sedíte v kanceláři, typicky před váma je zeď a za vámi je nějaké okno nebo nějaký zdroj světla, tak to HDR jako hodně pomáhá. Pak tady máme nastavení obrazu, kde buď používáme automatický vyvážení barev, nebo ho skorigujeme. A pak tady máme klasický jas, kontrast, citost, živost barev a doostření. Takže tohle jsou všechno věci, které asi známe. Já jsem nikdy neměl potřebu jako tyhle ty parametry měnit. Ta automatika funguje výrazně spolehlivěji než třeba u Apple, kde zrovna vyvážení barev má tendenci docela jako hezky putovat, kam se mu zrovna zachce. Takže tady jsou ty barvy takový jako hodně neutrální. A kdyby vám vadilo, že jsou hodně neutrální, tak můžete říct, že chcete trošičku teplejší tóny, a on tu white balance, kterou změří automaticky, posune tady v tom případě o 560 Kelvin. No a poslední můžete měnit nastavení ostrosti, respektive zaostření, a tady můžete řešit rozostření a zaostření podle toho, v jaké vzdálenosti jste. Tohle se boj, hodí v situaci, kdy často odbíháte od té kamery nebo hodně gestikulujete rukama, nebo něco podobného. No a to je kompletní nastavení, který potřebujete. Ohnisko se ukládá, ten zbytek se bohužel nepřenáší v okamžiku, kde to přenesete někam jinam. Na té krabičce najdete to, že je to certifikovaný pro Zoom, pro Google Meet, pro Teamsy, pro Streamlabs tohle všechno uh, zní strašně skvěle a platí to uh, na Macu a platí to na Windows. V případě iPadů záleží na tom, jestli ta aplikace vůbec podporuje uh, nějaký externí zdroj videa nebo ne. Uh, třeba Zencaster uh, mi to nepodporuje a připadá mi to strašná škoda. Zoom, uh, Teamsy a podobně, nebo třeba FaceTime to naopak podporují a je to super. V případě Macu si můžete vybírat, jestli z té kamerky chcete jenom obráz, nebo jestli chcete i, i, zvuk. V případě iPadu nebo třeba YoloBoxu už je to trošku komplikovanější, zase to musíte dělat externě. Z té kamerky jde obojí a třeba v Joloboxu já můžu říct, že z toho kanálu té webkamerky ten obraz chci a zvuk nechci nebo obráceně můžu si vzít jenom zvuk a obraz si můžu stříhnout od jinat. Takže díky tomu, že tady mám tu režii, tak si to ošéfuju, ale nemůžu ovládat přímo tu kameru jako takovou. Když se podíváme do balení, tak v tom balení najdete tu kamerku samotnou, ta byla tady nahoře, a pak tam najdete kromě návodu ještě kablík. Já jsem teda použil svůj vlastní, ale musím Logitech pochválit, protože kabel mají dlouhý, 1,5 metrový, a je opravdu poctivý. Jo? Co mě trošku mrzí, je, že tady není napsaná žádná specifikace, ale ten kabel vypadá dobře, je k němu dokonce organizér, takže když si ho smotáte, tak ho potom můžete tím organizérem zavřít, aby se vám nekroutil po, po vašem celém batohu nebo něco podobného. Takže za tohle pochvala. No a pak je tady jednoduchý návod a nějaká reklama na další produkty od Logitechu. Nic víc nepotřebujete, co je důležitý a jsem rád, že to ty výrobci dělají, že se naučili tady dát ten QR kód, pod kterým najdete kompletní setup a všechno nastavení. Kdybych to měl schrnout, tak zvuk z té kamerky je velmi dobrý. On se snaží čistit nějaké ruchy na pozadí a podobně. Vy to nemáte pod kontrolou, ale ten výsledek je hodně podobný tomu, když si to čištění zapnete třeba na Macu. Umí to udělat opravdu hezký 4K nebo Full HD obráz. A nastavení tady přes tu Gboard nebo G-Hub aplikaci je super. Škoda, že nám zatím Logitech to samý neudělal pro iPad, protože mě by to tam dělalo obrovskou, obrovskou radost. Na druhou stranu už jsem několikrát livestreamoval právě s touhle kamerkou z iPadu a jednou s touhle kamerkou z YoloBoxů a musím říct, že je to výrazně spolehlivější a bezproblémovější, než když se to na těchto platformách snažíte dělat s iPhonem. Takže ta investice několika tisíc korun v tomhle slova smyslu se mně vyplatila. No a pokud vy a, si chcete koupit kamerku pro to, abyste dobře vypadali na conference callu, hele, za mě je to zcela adekvátní a ten obraz je rozhodně hezčí než o teplu. Jo, takže zvažte, jestli to pro vás dává smysl nebo nedává smysl. Já už jsem v té kamerce dvakrát upgradeoval firmware, tak je vidět, že Logitech na to nekašle. A po tom druhém updateu bych řekl, že se výrazně zrychlil autofokus, což je docela zajímavý a jsem zvědavý, co nám přinesou do budoucnosti. Přátelé, pokud se na cokoliv chcete k Brio zeptat, napište mi dolů do komentářů, já se pokusím odpovědět. V popisu videa máte odkaz na Brio, najdete tam i odkaz na naše livestreamy a samozřejmě tam najdete odkaz na náš YouTube klub. Já vím, že to tady melduju pořád, ale aby to nezapadlo pokud se stanete členy našeho YouTube klubu, tak jednak podpoříte svoje oblíbené YouTubery, mě a Kamila, a zároveň uh, získáte přístup k exkluzivnímu obsahu a k exkluzivnímu Discord kanálu pro Iovečky. A to stojí za to. Přátelé, mějte se krásně a příště zase na skleranou. Ahoj.